Dobré ráno, YouTubačky, čekáme, až naskáčou Instagramerky v živě. Děkuji vám za komentáře, připomínám, že stále platí pravidlo 15 komentářů další video. A abych vám to ulehčila, tak mě například zajímá, kolik je hodin, když se na to video na YouTube díváte. Protože by mě zajímalo, jako, jaký je váš sledovací čas. Takže máte šanci odpovědět. A my už tady máme... O, Víla Andrejka! To jste tady živě, to jsem snad ještě nezažila, nebo býváte tady živě, nebo možná býváte a někde nemluvíte možná. Většinou takový ty, že takový ty ukecaný, ty vím, o těch vím. No, tak. Nevím, co bych vám řekla, děvčata, kromě toho, že v novém prostředí si cítím úžasně, cítím se taková jako čistá, odlehčená, taková jako motivovaná, taková jako zdovolenkovaná, což vlastně, že jo, měla jsem se dovolenou, ale... takže moc se mi to líbí. Vlastně si vemte společně, jaký kus, jak já tomu říkám, zluxusňování jsme udělali, jo. Jaký kus zluxusňování jsme společně udělali. Tak to se mně jako extrémně líbí, tahle ta naše společná spolupráce. Společná spolupráce. Že? Já si myslím, že tady nebejváte živě, Vílo Andrejko. No, děvčata na YouTube musím pochválit, protože včera video mělo mnoho komentářů. Opravdu takhle a jsem zvědavá, jestli to bude mít teda na ten kanál jako vliv. Takže pokračujte. Ne, tentokrát mi napište, kolik je hodin. Když nic jiného, tak aspoň napište, koukám a je tolik a tolik hodin. To mě jako zajímá. Budu muset vám dávat takový nějaký ty. No jinak samozřejmě... dneska jako nemám žádný témata, nikdo neumřel asi. No ale jinak jsem jako přemýšlela, že fakt jako letos jako jsme přišli o hodně jako lidí, že jo, Miroš, Biro a tak. A ještě někdo mě napadl, jo, Abraham, že no. Samý takový jako, no jak to říkám, prostě jako i naše moje dětství, teda ne, že některý z vás asi ne, protože minule jsem vám říkala na tom blešáku, tam byly děvčata, mladěnky, ty ani nevědí, kdo to je Gorbačov určitě, ty to ani nezažili tyhle věci, no ale to nevadí, to neznamená, že jako mladěnky, my jsme taky mladěnky, prostě v jiný tý realitě. Oni snad spí, no dvě, že... Co se děje? No to ne, jo, už je tady Alenoušek. A jako vidím vás čtyři a ukazuje mi to, že jste tady dvě. Tak prosím vás, vy dvě, co tam jako jste a nejste, jo? Vy jste jako duch nebo co? Tak já jsem vyzkoušet tu balku, a to je divný, jako jo, to bychom asi měli... A nebo se něco prostě jako děje, no. Chci vyzkoušet tu paletku, jo, a vůbec nevím, jak na to, protože... Já vůbec nevím, jako čím to tam mám naníst. Já nemám takovej, si myslím, takovej šikovný jako štětec. Že oni na to většinou mějí takovej, jako já bych řekla, jakoby takovejdle, ale ne takhle tlustý, že jo. Tenhle ten mám jako na make-up. Asi říkala jsem, že v létě umyju venku a neumyla jsem je. To ještě bychom možná mohli stihnout. No včera v lese mi byla děvčata z nich. Jako tenhle ten by byl dobrý, kdyby byl takhle jako... Nebo to zkusím tímhle, aspoň pochopím, na co je. Tady tímhle jako jedním konečkem. Tak nevím úplně, jako jedním konečkem, jestli to jako byl správný koneček. No ale furt jako nevím, děvčata, na co jsou tady ty ostatní barvy. To je asi jako, když to nechci, tak tmavý, ne? Nebo co? Nebo jako jak. No a teď ale jak tímhle tím to mám jako rozťupat, mi není jasný. Že ten není úplně takový rozťupávací, ten je takový jako prkno tvrdej. No asi si na to budu muset nějaký štětec opatřit, nebo já nevím.
Ale já vůbec jako nevím, jaký. Znáte mě, že já jsem jako barber? No nevím, jako je to tak jako hodně. Nemá si to dávat před make-upem, ale Hanka Koláma naše mi poslala k tomu nějaký instrukční video na YouTube. No tady toho mám jako. A tam teda to dávali až na make-up a bylo tam jako před a po, no teda jako, nevím, asi si možná mohli vybrat nějakou hezčí modelku nebo něco takového, protože tam jako žádný před a po nic moc jako. No tak já nevím, děvčata, mně přijde samozřejmě, že zase na každý straně jiný. To je jako takový prdíč, já se úplně vem. No tady zase mě osuně slunce, takže nevidím vůbec nic. Tady co? No tady taky nevidím. No tak já nevidím nikde nic, tak je to. Tak je to jen. Tadyhle se kouknu do toho, do sprcháče, tam možná něco uvidím. Jo, začíná mít takový pocit, že koupelnu nikdy nedodělám. Nebo možná si dneska jenom dám voraz a zítra ráno nebudu vysílat a tak a vrhnu se na to. Ono vlastně, tady tohle to mám připravené, to tam stačí jenom nalepit. Na boiler chci udělat jako imitaci jako dveří, si mi rozumíte. Jo, ještě tadyhle si to mám natřít, tady na ty moje laloky. No pět. Dobré ráno, Cindy, přeji. Dobré ráno, Lado, Chloe. Lado nebo Chloe, nebo oběma. Nebo která jste, která. Nebo to je nějaký příjmení asi. Tadyhle zase mám prostě jako pocit, že mám bílej flek. Přitom já mám pocit, že normálně žádný bílej flek nikde jako nemám, jo. Ale tak je to možná jenom pocit. Tak a tady ten žlutej, ten si dám pod oči, protože ten mě včera přišel jako hodně dobrý. Ty oči fakt byly tak jako světloučký. Takže ten si dám úplně takhle jako sem. Ale jako přijde mi to takový docela jako tuhý. Jo, myslela jsem si, mám pocit, že by to mělo být jako krémovější. Teď na sebe nanáším molekuly naší lámy. Protože v tom je otisk prstu jejího. Že Lamča si to koupila a nějak si s tím neporadila, nebo tak to poslala mě. To je hezký. To je jako, když to nebude fungovat, tak to pošlu kousině. Jsem si dala, kdy ta kousina se přitachtá, protože já tady mám už jako mraky věcí. A tady mám pro ní celý skladiště věcí a kousina furt je nějaká chora. Nebo slyšíš mě tam, ty? Slyšíš mě tam, ty naše kousino? Čekejte tadyhle to. Já bych to postavila. To by se hodilo tadyhle k tomu. Mámo, já se omlouvám. Já váš tenhle ten make-upíček, já ho stejně za chvíli asi začnu používat, si myslím, protože on vlastně by šel taky tady na tenhle ten jako prvek. Já se ho dám někam. Aha, ten se vejde. Jo, nevejde. Ten se vejde. Nevejde. Počkejte, no a tady tenhle mattifying powder, ten už ten se vejde tadyhle. A tady ten mattifying powder, já nevím, jestli tohle to jako vyšťourám, nebo jestli to jako vyhodím. No každopádně, tak to, no tak to jsem se udělala teda jako contouring, spíš to vypadá, že jsem se celá pomatlala na hnědo, to bude můj druh contouringu a to tam jako má být jenom, že vlastně, já to asi budu dělat prostě až na konci. Víte jak, minule jsem to taky udělala jako na konci. Jakože bronzing, contouring, já jsem z toho jalová, já to prostě matlám celý nějak jako dohromady. No, teď si na to nakydám růžový obličej ještě, ta koupelna vážně krásně prokoukla. Děkuju, ale to ještě jako není děvčata, to nejkrásnější fakt vás teprve čeká. A mě teda jako taky. A boiler jako, víte co, já zase bych si na to zvykla, že prostě jako je schovaný. Tadyhle mě rozčilo, že tam je nějaký jako flíček, nebo já nevím, co to je. Jo, že vlastně on je takhle už jako skovaný a já za chvíli bych se na to vyprdla, už bych to nikdy nedodělala. Káťo, dobrý. Zdráva s Káťos. Tak, tadyhle od Marušky, jak máme ty rozjasňovače a já si na to vemu ten štěteček rozjasňovací, to na sebe nemrce, jsem furt tím. Kterou barvu bychom si zvolili? Já bych asi zvolila tuhle tu tmavou.
Protože vlastně jako, že jo, ještě, jinak děvčata, jo, já vám řeknu, dneska mě vzbudil instinkt. Podívala jsem se na kameru, říkala jsem, já toho safíra nikde nevidím. Mám pocit, že se ve stodole svítí, Joey chodí sem a tam, že ten hajzlik, normálně jsem měla pravdu. Muselo to být zrovna v ten moment, kdy vylez, zase vylez. Žral nový seno, zlobí. Nemůžu mu ani nařezat, protože mu to tam klouže a takhle tam panicky se mu rozjíždí nohách po těch gumových těch deskách, víte ty. No, takže jako nedá se nic dělat. 3 roky byl klid, 3 roky vůbec se to ani nenapadlo. Teďko to jednou vyzkoušel, no tak si prostě jako odejde z boxu, takže mu budeme muset nastavit box. Cindy, máte někdy živé sny? Že jste těsně po probuzení zmatená, co je pravda a co sen? Ptám se, protože se mi to teď pořád stává. To má každý zlato. To má každý zlato čas od času, nebo jako tak... Takhle, když to zaspíte, tak to potom jako nevíte. Když se uprostřed jako zbudíte, no tak... Tak no. Nebo třeba, když jste doma... A pak někam jedete třeba na dovolenou, tak se v noci zbudíte a nevíte, kde jste a máte jako paniku, že Maria, nevím, kde jsem. To je normální zlato. To je normální živý sny. Z toho si nic nedělejte, z toho vám nic nehrozí. Už mě, tak jsem si říkala, jestli si nenechám ten melír, děvča. Cindy, když jsme u těch snů, tak dnes se mi o vás zdálo. No mně se včera zdálo, že Pája si, jo, to asi vlastně nemůžu říkat. Něco nechala vyndat. No. Já vlastně nevím, jako, jak se tyto věci smějí nebo nesmějí říkat. Jakou dáme dneska, co dneska spácháme? Přeji krásné ránko, bude dneska černozlaté líčení. Jo, no tak jo. Zrovna jsem se chtěla zeptat, černozlaté, jo. Zrovna jsem se chtěla zeptat, co spácháme. Hele, tady zrovna je černá i jakási zlatá, i 2 dokonce. Tak to bychom mohli zkusit, ne? Tady tyhle ty. A vy jste říkali, že pod to si musím dát něco světlého. A koukám, že tady Kateřina live. Můžu se ptat, jestli jste měla tento syndiovský styl vždy, nebo vás nějak nakazilo to Japonsko. No tak v Japonsku určitě, tam se jako nedá nakazit. Hele, já nevím, jestli jsem to měla vždy, nebo jestli se mi něco jako stalo. No, vždycky jsem měla jako ty tygry a zebry a tak. A asi, dokud jsem neviděla, já myslím, že to celý spustila úplně jakoby ta tygrovaná komoda moje, protože... Počkejte, já teď koukám, já jsem přesně věděla, kde mám takovýto zesvětlovadlo na ty oči. A teď to přesně nevím, tadyhle asi. Zesvětlovadlo na oči by asi mělo být po slevě 69,90 tohle. Je to nějaký upatlaný, nevím, která strana je která. Tohle je ta leskla, tak to nebude. Takže myslím si, že když jsem tenkrát viděla tu komodu, tak myslím, že tato začala... Ale jako takhle, jo, tyhle zebry a tak, to jsem měla vždycky. Zebry, tak. Pak jsme se nasvěli do Kolína, do baráku a já nevím proč, to fakt nevím, jsem měla nějaký úlet, jakože světlý dřevo, jako v IKEA, asi jsem byla v IKEA, viděla jsem tam nějakou sestavu, takový jako světlý všechno dřevo a tak. Tak se mi to asi zalíbilo, tak jsem... jako měla jako doma něco takového, takovou tu divnou IKEA těžkou sedačku, takovou tu právě strašnou, jak se nemůžete ani vohnout, ani jako opřít, ani si sednout, ani nic, takovou tu, ježi, jak ona se jmenovala, já nevím, prodávali na ní i různý jako druhy potahů, tak jestli to byl nějaký jako IKEA záchvat, tenkrát nevím, no ale pak jsem prostě viděla tuhletu tygrovanou tu a vrátila jsem se zase ke svým tygrům a to a tak. No a potom v Itálii, tam je Mercatino del Uzzato, no jako tam jich je hodně, a tam prostě jsou, tak já znám Mercatino del Uzzato, kam jsem chodila, a měli tam právě, vy už jste neviděli, nebo
Jestli jste někde viděli obchod vevnitř u mě, tak tam bylo to obrovský zrcadlo, který mě teď strašně mrzí, že jsem ho kvůli tomuhle baráčku prodala, protože byl tak velký, že jsme ho tady jako neměli kam dát. Teď mě to mrzí. Ale s tím už nic neudělám. Počkejte, já přemýšlím. Tadyhle dám jenom takhle jako trošku nějakou takovouhle barvu. A tady už chci jako teda dát hodně tý. Teď je otázka, jestli tam dám nejdřív černou a pak do toho zlatou. Nejdřív dám zlatou, pak černou. A když to nebude stačit, tak přidám zlatou. Takže, no, takže jsem... Takže jsem jako se k tomu vrátila asi, no. No a tam jsem právě, a tam měli třeba ty fialové stolky, jak se vám tak líbějí. Jestli ona ta zlatá bude vidět, ale ona není vidět, jako. I přesto, že jsem tam dala, počkejte, já to smíchám ještě. Ono to prostě fakt jako není vidět, ta zlatá. Já si představuji jako zlatou, že prostě to oko mi bude zlatě zářit, jako třeba tady ta mistička. Teda mistička, dozička, no co to je. No holky, to je málo, helejte se. To jako není, jako za mě to není. Jak se máte? Je Margito, jak se mám já? Jak se máte vy? To chce něco žlutýho asi, děvčata. Počkejte, já mám pocit, že tadyhle v této palece Revolution, tam jsou ty šíle. Jo, helejte, tadyhle tu žlutou tam kydneme. No taky není nějak úplně, že by jako byla nějak super výrazná. A to jsem si fakt pod to dala být jako světlej podklad, jste to viděli. No tak tam to namastím toho hodně. Já se mám, jakože jo, mám všecko nový, včera bylo prvního, dala jsem si závazek, že teda jako budu prodávat věci na bazoši a všude, že prostě celý září se budu zbavovat věcí. Včera jsem opravdu, děvčata, ještě pak šla, začala jsem hrabat do knih. Začala jsem jako třídit, mám tam takový balík jako pro lidi, kteří chtějí mít jako peníze, kteří se chtějí jako finančně vzdělávat, víte, jak to myslím snad. Jako, no že jo, tak když má někdo, většinou to je tak, že do posilovny chodí ty, co tam chodit nemusí. Knihy o financích a tak dál čtou lidi, kteří to jakoby nepotřebujou a tak. Takhle to prostě funguje, že? A takže mám tam teďko udělanou takovou, já nemůžu nějak najít něco, co by se mi líbilo jako zlata. Tohle to mi přijde, že jako by mohlo. Jo, ale není to prostě, já bych asi chtěla jako zlatý třpytky. Tak, pak tam mám soupravu celou. Kvantová medicína, Bruce Lipton a takový, takže to jsou fakt jako drahý, pěkný knihy. Úplně nový, já ani sama nebo dobře, ale Lesklé stíny na naším prstem. A nebo pod to dát světle hnědou a to zlatou. Světle hnědou? To by asi musely být takové ty slisované třpytky. Cindy, nevím, už někdo vysvětloval, ale proč jste se vrátili z Tokia do Čech? Protože jsem tady chtěla začít tu metodu EFT, kterou jsem tady i začala. Jo, když se podíváte na EFT.cz a nebo na tady na životní kouč nebo na YouTube na životní kouč. No a teďko ta černá, děvčata, se mi k tomu taky nelíbí. A vsadím se s váma, že to začne házet do zelena celý. To teda nevím, jestli jsme to úplně dobře vymysleli. Jestli tohle jako je ten černozlatý make-up, který jsme chtěli. Já jsem si teda ho představila jinak. Ale ještě není všem mnou konec, že ještě pořád na tom pracujeme. No, takže já jsem vlastně prostě objevila, že já jsem studovala hypnoterapii, NLP a tak. Nebo spíš hypnozu a NLP. A pak jsem objevila právě EFT a zjistila jsem, že v Čechách ho nikdo nedělá. A když jsem ho jako se učila a praktikovala a zjistila jsem, jaký to je zázrak, tak jsem říkala, tak to prostě jako musím přivést do Čech, to je bomba. No a tak jsem zavolala tomu, že Gary Craigovi do Ameriky, to je tvůrce té metody, on mi řekl, že to mě budou v Čechách milovat, když to přivezu, tak já jako naivka jsem letěla, mě tady budou všichni milovat.
Oni mě tady všichni posílají do prdele. Jako doslova, jo. Prostě. No, tak, ale pak se teda jako podařilo, zadařilo se a EFT vlastně, teď už si tady bohužel teda jede takovým svým vlastním životem beze mě, bohužel samozřejmě totální sprskárniny jsou tady, jo, jakože bych chtěla prostě fakt tuhle brutální černou, ale jak já toho docílím, já nevím. Tohle to úplně, také jsem si to jako nepředstavila, jsem si to představila úplně jako asi jsme měli udělat, pamatujete, jak jsme dělali nejdřív ten úplně černý základ a pak jsme to nanášeli na to, tak jsme to asi, děvčata, měli udělat. Já to ještě jako zkusím dofecat nějak, jo. Tady ta černá, jo, to zase budu jako upír, no. Takže to je ten důvod, proč jsem se vrátila z Tokia, drahoušku. Proč jsem se já vrátila a Jošíka jsem se násilím zavlekla. Ale jako takhle bychom se neměli v Tokiu dobře. No jako měli bychom se tam dobře, že? My jsme se měli všude dobře, protože já se od jak živa řídím, jak to mám říct, moudrem Marka Aurelia, který řekl, že všude, kde se dá žít dobře. A já jsem se toho kdysi chytila a prostě si žiju podle tohoto jeho nastavení. Všude, kde se dá žít dobře. Tak já nevím, děvčata, co s tím já udělám s tím někým. Jinak nevím, jestli jste včera viděli, jak téměř v úterý a ve středu úplně umírající asi Helena Vondráčková, neschopná dostavit se na pohřeb. Včera odletěla helikoptérou koncertovat na Slovensko a včera její fotograf jí byl navštívit a měl na tom, to jsem vám myslím dala do příběhu, a na svůj profil si dal její fotku, jak je úplně v pohodě, jak je veselá, směje se, ohákla v legínách a že mu dokonce zahrála na piano. Takhle přesně si představuju zcela umírajícího člověka v péči IKEMu, který není absolutně schopen se taxíkem nechat dopravit na mši své 50 let kolegyně, protože má těžké zdravotní problémy. Petruška včera psala, že možná by jí mohli ukazovat studentů medicíny, aby jako viděli, jak vypadá takový člověk, který má prostě těžké problémy se srdcem. Myslím si, že to je dobrý nápad, Petruška to dobře vymyslela. Vypadám jak strašidlo, děvčata. Zlatočerné strašidlo. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Helenka je čůza bez respektu ke kolegům. Čůza, k té zlaté bych dal tmavě hnědou. Teď je to krásně vidět. No to jo, tmavě hnědou, no jo, když už tam mám tu černou. A když chtěla Sváťa, chtěla černozlatý. A vidíte, že už to tadyhle háže do jiných barev, už to háže jako, už to neháže do černý. Ale furt prostě, a jak to začne házet do takový nějaký šedí, tak mě to začne vytáčet, znáte mě. Pak se vždycky vyschýzuju. Začnu to přeto. To je divný, čím já bych to, no nějakou jedině, ještě tam zkusím dát tmavě hnědu. Ale to teda ten požadavek na ten černý make-up asi úplně zazdí. Jo, jinak fakt holky musím, počkejte, ona ta tmavě hnědá to docela jako, jo, to vypadá lepší. Petruško, vy jste ale bedníčka. Jste to vymyslela včera i dnes? Co bychom si tady bez vás počali, děvče zlaté? Teda. Hele, příště zkusíme něco jiného. Příště to zkusíme jinak, to černozlato. Jošik si tam zase něco vykládá pro sebe. Nebo spíš s kocorem, si tam od rána něco povídají. Nevím co. Tak se podíváme, protože tady v těch krásných paletkách, helejte, tady jsou takový jako tohle, to by tam možná od Marušky. Maruška chudák drží celý YouTube, ta píše jeden komentář za druhý.
aby jako jí bylo 15. No, to je jako lepší. Sorry, ale ona je píča, evidentně nesnese konkurenci a to, že ona není nej. Ježíš, ale víte, co to je úplně? Jako, já si myslím, že v takovýchhle situacích se i prostě největší kreten má nad svůj kretenismus povznést a jít prostě aspoň vyjádřit tu soustrast, jo. To je opravdu, já nechápu, jak po tomhle ještě jí může někdo jako respektovat. Fakt nechápu. A doufám, že na její pohřeb žádná fronta stát nebude, protože jako si to vůbec nezaslouží. Pindarna. Tak ještě na to dávám, děvčata, tohle. Jo. To totiž taky vypadá. A to už se mi jako začíná líbit jako víc. Sváně, já to protáhnu až tadyhle do krajů, do toho, do té černý. A když tak tam ještě nakydáme trošku víc toho linky, protože teď se mítím jako nebojí doma zamykání on. Jestli má svědomí, jaký to bude dohánět. Myslím, že kdyby něco takového jako měla, tak to ani hlavně jako se takhle nezachová. Teď to snad musí být každému jasný, že pro myslící část národa prostě je to kráva a šmitec. Jako doufám, že na Slovensku na tom koncertě po ní házeli rajčátka a nějaký potraviny. A nebo něco takového, jako jo. Protože myslím si, že pořádný aplaus si určitě zaslouží. A ona jako koncertuje, to je tak fakt místně. Překryval se jí pohřeb s koncertem, proto nejde na pohřeb. Ne, včera, že jo, v úterý se na soukromou mši se omluvila ze zdravotních důvodů ve středu, že jako Ike má problémy se srdcem a já nevím co. A včera byla fotka, ten její Pipin, on má soukromý účet a její kamarádka. Včera měli na Instagramu fotku, jak prostě jsou v helikoptéře a letějí koncertovat na Slovensku. Nevím, jestli mají svoji helikoptéru nebo co. No. A tak jako, že jo. To je prostě skandál. No, tak co, tak je to zlatočerný, no. Svůj úkol jsem splnila. Jakou k tomu dáme rtěnku? No, asi tělovou, že jo. Jo, ještě jsme taky říkali, děvčata, že v září zahájíme, víte co, že zahájíme challenge každý den jednu rtěnku z těch mojich tady. Ježiš, tadyhle mám díru. A tadyhle mám bílý víčko. Nějak mi to nesedí. Tady to by měla být ta od mumu. To je ta, co furt nemám, děvčata, furt nemám tu rtěnku, co jsem jako chtěla. Janička mi poslala spousty a žádná to není. Nejblíž je tato od mumu. To je, já asi chci prostě, jak říkal Joši, že to je terakota. Tady mám něco, nějaký víčko. Počkejte, už to vidím, to je odtuď. A Avon Color Trend, to bude od té Janičky. Ta možná by tadyhle k tomu šla, vypadá taková na hovno hodit jen hovno. Petruška Perlí. Petruška Perlí, no, že? Petruš! Co to je za výrazy? Jste matka malého dítěte, musíte se krotit. Ta vaše Pipina prej, celý tým spí. Holčička a kolem mě asi 65 panenek a prý celý tým spí. Vy mě bavíte. Vy jste ten druh matky, který nepovažuji za antikoncepci. Bohužel většina matek jsou ty antikoncepční. To je takový to, jako když to vidíte a představíte si, že by z vás byl takovýhle debil, tak si to dítě radši nepořídíte. Tady mě chybí jedna růžová rtěnka v růžové řadě. Tak jako, co když já tam zkusím dát tu od mumu? Ne, to bych chtěla nějakou úplně tělovou, že, děvčata. K tomuhle výkřiku. Ale docela se výkřik hodí k té mekině. Že? Já Vondráčkou nikdy nemusela a jen se to potvrzuje, jaká je to pizda.
Pizda je rumunské slovo, děvčata, víte to? No, já umím trošku rumunsky, no jako asi pět slov. Ale když jakýmukoliv Rumunovi nebo tak řeknu čefač, tak úplně, ha, ty mluvíš rumunsky a já. No, ještě umím asi pět, deset slov takových základních. Jsem totiž, říkala jsem to, jak jsem chodila s tím Rumunem, nádherným, ježišmarja. On vypadal jako, měl Pierce Brosnan někdy dlouhý vlasy. Jestli jo, tak asi takhle vypadal. Ježišmarja. Tohle nebude zvědavka, si myslím. Jo, to je 210. Proto. Že zvědavka je tmavší. Takže tady to je 210. No a říkám si, jestli nezůstanu jenom u ní. Ne, něco tam přidáme. Tělovka k tomu bude boží. No jasně, že bude boží. Včera jsem se pokoušela jako učesat, jo. Jako teda rozčesat, jo. Protože už to mám tak těžký. Pierce Brosnan s dlouhými vlasy je jošík, ne? Teda v japonské verzi. Ne, ne, ne. Pierce Brosnan s dlouhýma vlasama je takovej, on má takovej myšáčtější obličej, Jošík je jako tvrdák. A teď mě řekněte, jestli měl někdy dlouhý vlasy nebo ne, protože podle toho budeme vědět, jestli ten Rumun tak vypadal a nebo ne. Je, helejte, to je od Pai, 210. A myslím, že 210 a od Pai 10 jsou teda 10 k sobě hned jak sobě spasuju. Je vidět, že děvčata jsou prostě udělaný jedna pro druhou. Protože sledujte, jo. Nádhera. A na to dáme máminou tu, máminej lesk. A dáme tam tenhle ten. Ježíš, máminou jsem si měla dát. Bože, já si musím, já si furt tak šetřím, až mě uschnou. Tuhle tu tam dáme máminej lesk. Kdo nevíte, tak máma s chrudimi. No a teď děvčata. Cindy krásná, interiéry krásné, připraveno na bazárek. Ten bazárek, já jsem si myslela, že když si můžete říct, jakou cenu chcete, že to jako vymizí rychle. A jako asi taková situace asi nenastane. Akorát jako rychle levně vymizí to nejlepší takový. A ten zbytek tam samozřejmě zůstává. Tak nevím, jak to vymyslet. Tak asi zase budu dělat normální bazárek. No, tak co tomu říkáte, děvi moje? Tak ty rty jsou pecka, můj šálek kávy. No, tak aspoň něco se vám na mě líbí. Tak ukažte se, ukažte se. Ukažte se z Indonésie. No, zlatočerný neměl jako mikado nebo jako culík, ne. Jako dlouhý rozpuštěný v nějakém filmu neměl nikdy. Tak kdo to byl takový jako černý? Co je, papa? Tíbí. Je mi vetro. Holky, ráno, kdybyste viděli. Myslím, že na začátku byl hippie a tam měl dlouhý vlasy. Ale ne, to byl už, když dělal Mamma Mia, tak už nebyl tak mladý. Já myslím někde ještě jako nějaký starý film, kde byl úplně mladý. Nedělal někde nějakého Indiana, nebo zase mám tu korunu. Já jsem mu takový korunovační klen. Když to dám takhle, že nejsou vidět vlasy, to je úplně, ale... No, tak děvčata, mně se to dnešní líbí mazit, jak i pro vás, no, ještě aby se vám nelíbilo, že pro vás. Jestli můžu soukromou otázku, máte nějaké kulturní rozdíly v manželství, které vás otravují léta? Ježišmarja, Kateřino, už končíme, to je, já nevím, co si mám předtím, jako kulturní rozdíly, co to znamená? Já nevím, co to znamená a už jsem to chtěla ukončit.
kulturní rozdíly, které nás otravují léta. Jošík má kulturní rozdíl, jakože já jsem kulturní rozdíl, který ho otravuje léta. A mě otravuje to, jak, jako když se ho zeptám, jak si řeknou japonský hrábě, jak řekne nevím. A já jak nevím, jako nevíš, jak se řeknou japonský hrábě? Nebo, a to mě otravuje. Již mě vedro. Takže Rumun byl Sandokan. Ne, Sandokan nebyl hezký. Jako byl to Sandokan, ale nebyl hezký. Tenhle Rumun byl prostě hezký ve obličeji. Měl dlouhý, černý, nádherný vlasy. A když ho viděla poprvé, jak jsem si málem ucrkla. Jako. A když potom mě... Jo, když jsem vám to vyprávěla, jak jsem mu u večeře řekla, že ho chci jednou prubnout a on přestal jíst. To jsem vám vyprávěla. Jsi někde fotku jako jeho asi nikde nemám. I když, možná někde. S mým kocourem možná. Ne, já si myslím, že Pierce Brosnan, tak kdo by to byl ještě jiný? No to je jedno. Kateřinko, trošku mě to nějak přibližte, co, na co se to jako ptáte. Já si nejsem jistá, jestli tomu rozumím. A děvčata, končím, jo? Držím pózu. Počkejte, já jsem nějaká rozsýbaná.